Čuse se Šuriká, dneska Šuriku se z dalšího sekání trávy v Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme teda ty naše sekačky krásní, kde teda Martin úplně totálně šílený tady vydělává prachy a vůbec nevím jako reálně jak. A půjdeme rovnou hned do další zóny, tamhle do té modrý. Už jsi to kupoval nebo ne? Dobrý, ještě tak, ještě ne. Jsem na pro... Co to je, kámo? Dobrý, jsem na... Ne, to je led? OK. To je mega hustý. Wow. Tak to se mi teda hodně líbí. No, chtěl jsem říct, že jsem jako trošičku napřed před Martinem, ale jak si můžete všimnout, tak mi to teda jako reálně už vůbec nepřijde, že jsem napřed. Jakože, když má Martin prostě najednou zničený 100 000, tak je to prostě asi něco špatně, ne? 100 000, ty víš, co to znamená. Ne. Počkej, co si jdeš kupovat přesně? Tán. Tán. Šišimaria. Diamantová sekačka dělá brr. Dobře. Pěkně no. Takhle, já ti to tady resetnu. Já jdu mezi tím teda koupit asi vajíčko, protože já mám teda na novou sekačku si jen tak nenašetřím. Takže já si koupím radši za 30 000 nový vajíčko, jinak si můžu šetřinout lidi nad náma, jak to krásně se tam buguje. Novou Longer Starving, tak super. Ono instantně koupíme nový. A jinak, lidi, pokud se vám bude líbit, hoďte určitě like, jak to znáte. Když tady bude, dejme tomu nějakých těch klasických 800 likeů, tak to bude vážně parádička, nicméně já jsem získal kam už lak. Takže já už nice. Doufám ty, v to. Ty si běž natěžit, no. No, já jsem chtěl říct, že doufám v to, že budu teďko jako happy konečně. Ale myslím si, že jako reálně asi ne, jo, jakože. Vidíte to vy sami, jako, že prostě Martin si koupil sekačku a má jako 100 000 feeling lucky. Já se na to vykašlu, co je tohleto? Let's run. Co je tohleto? Prostě, já nevím, Martin tady má fakt jako čičitě. No longer starving. To je zmeta, jako má všechno. On já mám všechno. Všechny. Ve třech vajíčkách. Toho. No. Ty kráso, jako no, pěkný no. Hele, mám 100 táců, tak já si jdu koupit teda tu novou sekačku, ať máme jako něco lepšího, nebo ať mám já spíš něco lepšího, co si budem. A budu tajně doufat v to, že trošičku tě doženu, takže hele, pětibloková, oh nice, to je velmi pěkná. A jo, ty už si tam teda dal krásně reset, takže já tady krásně taky budu takhle brát. Když teda nepřijde mi, že bych tahal nějakých 5 bloků teda. Jinak nechci nic říkat toho, to mě spíš přijde, že by to byl nějaký simulátor toho, simulátor schrabování momentálně jako sněhu, víš co? Ne asi. To je, v Robloxu se to jmenuje Snow Shoveling Simulator, což, abych si přiznal, byl jeden ze simulátorů, který jsem kdy v životě hrál, jeden z prvních a hrozně se mi to líbilo tehdy. To bylo velmi, velmi dobré. Martine, proč máš 400 000? Protože můžu. Ale myslím, že už máme na novou zónu. No, ty ano! Ty taky! Dobře. A já musím ještě... No, je za 100. Já si musím ale koupit ještě než vajíčka, že jo? Já potřebuju... to je pravda! Já potřebuji ještě jeden speed, že jo? Prosím, dej mi speed. Neha, tak nemám speed. Pěkně. Takže já jdu teďko tady kupovat vajíčka. Lak, dobře. Díky. Kámo! Tohle to není možný. Kámo, tohle to fakt není možný. Ta minihra mě nemá ráda jednoduše. Tohle není možný. Koukám, počkej, počkej, já ti zkusím, jestli ten terminál funguje na to darování těch prachů. Jak to, že máš 8... To si já fakt stranu, počku, dostávám pojebaný medvědy, ty vole. Jak to, že máš 800 000, kámo, tohle to není možný. Počkej, já to koupit. Kupte si. Teď budu dostat zase další medvědy, jo, o co? No úplně to samý furt dostávám, že jo, do kolečka, buď medvěda, anebo ptáka, další pták. No, kámo, asi na po desátý, mám to, konečně mám let's run. Nice, počkej, já ti daruju i na ten zónu, pojď. Počkej, ne, to už vydělám, jako není no, tak dobře, tak asi kupuju zónu, kašmat, tebe. No, kup si, já už mám taky 100 tácový, říkám, to není žádný problém. Já počkej, aby si mohl koupit ještě na pety. Ne! Ne! Co tohle je, boha? Oh!
A to je ten novej Nether, wow, akorát to... Let's fly! Mně přijde, že to jsou spíš přetexturovaný Netherworty teda, jako abych se přiznal, ty modrý. Je, yeah, feeling lucky! Já ho zbiju, to je možný. Tohle není možný, jak je... Já nevím, prostě. No a teď mám zase stejný neštěstí jako ty, neboli že mi padají furt delfíny. Ale tak ty, to by to může být jedno, ty máš tolik milionů. No milionů, mám jenom 61 tisíc, počkej, já se tam jdu k tobě, a to. Jednou se proběhneš a máš to zpátky. Dobrý, hele, mám skoro 400 táců, jo. Takže... Já jdu asi instantně teda koupit za těch 100 tisíc ten edelatický. Protože mi teď dostane všechny pety a předežene mě. To asi ne, hele, mám delfína. Pojď, co se máme, ok, počkej, dostal jsem to instantně a ještě potřebuji spít, jo. Prosím. Dobře, delfín, no, tak pěkně. Takže, no, nemám to, no. Hele, mám ještě 100 táců, tak já to ještě koupit, jo, schválně. Když jsem nahoře, jak se furt neustále mydlej, tepe šílený, jak tam umíraj. Speed, ne, mám delfína, no, tak nic. Tak, ty to Martin koupí a instantně to dostane, čum na to. Ne. Ne? Yes! No, jako kdybych to neříkal. Let's run, ok. Boha. Za kolik je finální zóna? Aha, nevím, nekoukal jsem se. Koukni tam taky podle mě 10 mega, ne? Za meč. To si děláš legraci, ne? Děláš si ze mě srandu? To jako co je... Jako bych, že easy, no. Co je tohle za šikanu? Já nevím! Ale ono to fakt vypadá, že jako... Já nevím, jestli mi ta hra favoritizuje, nebo co já vím. No jako jo. Bože můj. Protože ale... to jako fakt není normální, jako. Já se dokoupím další vajce. No jasně, já teď ten speed dostanu, no. No bože můj. No to bylo děkujeme fakt RNG. Tohle to bylo fakt strašně rychlý. Co si budem. Fakt hrozně rychlý to bylo. Ale tak hold, co se rád dělat, jako. Hele, chtěl jsem říct teďko. Nikdo nečekal, že Martin to udělá takhle rychle, jenže... Omyl. Všichni jsme čekali, že Martin to udělá takhle rychle, jo? Takže... nevím, co si tady hraju. No, nicméně lidi, tady to ale dneska ukončíme. Doufám, že vám video líbilo, pokud dáte like a my se ještě tak uvidíme příště u nějakého dalšího simulátoru. A doufám, že už to nebude takhle hrozně rychlý. Doufejme. Tak zatím, mějte zatím. Čus. Ahoj.